Greetings, girl, and welcome to my world of phrasing right up to that. It's the daisy age and you're about to walk top stage, so right. Ahoj, jmenuji se David Benda a dnes se vás pokusím naučit 3/6. Hach. Tenhle trik není až tak těžký, můžete ho využít skoro všude, na streetu, v parku nebo na dirtu. Měli byste se už umět trochu točit, třeba 180 na zemi. Nejlepší překážka na naučení je určitě rádius s plošinkou anebo molitan. Teď se vám pokusím vysvětlit, jak roztočit 3/6 z rádiusu. Tak teď už jedete. Najíždíte na rádius a těsně před hranou musíte trhnout řídítkama na tu stranu, na kterou chcete točit 3/6. Zároveň musíte roztočit celé tělo. To uděláte tím, že se budete snažit koukat na zadní kolo, jako když pejsek honí svůj ocásek. This time the magic number is 2, 'cause it takes 2, not 3 to seduce. My destiny of love is brought to an apex. Sex is a mere molecule. In this world of lust that I have for you, it's true, true. Měli byste se snažit dopadnout na obě kola. Když vychytáte 3/6 z rádiusu, můžete ji zkoušet z bangu nebo z bunny hopu. Z bangu je to hodně podobný, akorát se musíte více roztočit. I got a good thing, and in full swing. I show this in gifts, words or letters, but even without those 3, I know you'd be close to me, cause Když už to budete umět i z bangu, můžete to zkoušet třeba z bunny hopu, kde hodně záleží na trhnutí řídítek. it's I again, and the soul that I send is taking steps to reach your heart. Any moment you feel alone, I can fill up your empty part. We can ascend till we reach daylight heaven, and in a spin we'll hit the top 10. Then we could meet Mr. Stucky and Pop's brother Lucky will preach, let the wedding be. Shot by an arrow of Cupid through a string of a G clef, my dear, I claim your death. And if you could hear me, by golly G, true Goy is ready for what you possess. We could live in my plug 2 home, and on Mars where we could be all alone. And we make a song for 2 picture perfect things, and I sing of how I know I love you better. Že 3/6 se můžete naučit nejen popředu, ale i pozadu neboli s feky. Assis en tailleur, voilà des heures que je médite. Sur ma montagne, je n'arrive pas à faire le vide. Je focalise sur le diaphragme, j'augmente mon énergie. Réveille la bête qui dans mon âme est tapis. Je viens de terminer ma préparation mentale. Ils vont goûter à l'incomparable style du Serval. Le souffle des 4 vents décuple ma puissance. De longs mois de travail ont exacerbé mes sens. Je crée un déséquilibre interne volontairement, afin que le côté yang soit le dominant. Les pieds solidement ancrés dans la terre, je tire les dernières forces de la nature mère nourricière. Je mène les troupes au combat pour défaire les guerriers en contreplaqué de l'école du micro en bois. Notre bannière flotte au sommet du tsunami, annonçant fièrement la charge
du micro d'argent en plein cœur de la bataille. Je sème la terreur quand je frappe des stockés de taille. Je sens l'esprit du félin m'envahir à ce stade. Seul le sang me procure du plaisir. Mes griffes gravent les couleurs de l'empire plus grand que celui d'Alexandre dont je suis le défenseur. I když pejsek svůj ocásek nikdy nedohoní, doufám, že vy si to naučíte. Opět přeju hodně štěstí a co nejméně pádu. Čau. Mon sabre scintille, je médite, accroupi sous les branches d'un seul pleur. Je défends l'honneur de mon école, fils. Le troisième œil scrute le terrain, la tactique à pratiquer pour balayer l'ennemi style.